Tak dobrý večer, přátelé, to jsem zase já, Pavel, from PTL, from Pavel Tutors Languages. Dnešní lekce bude o italské gramatice, vlaječka italská, OK. A budeme probírat dneska minulý čas. Minule jsem probíral jako hlavně přítomný čas, budoucí čas, předpřítomný čas, průběhový čas, ale dneska budeme probírat minulý čas. Těch minulých časů je víc, ale dneska se budeme soustředit jenom na minulý čas, který nazýváme imperfetto. To je čas, který popisuje minulost, která se, buď určitá aktivita, která se odehrávala v minulosti, byla třeba prodloužená, několikrát se opakovala, ale také skončila v minulosti. Tady mám takový jako graf, tady je prezent, jako prezentní situace, tady je minulá a tady je budoucí. Takže ta minulá, to imperfetto, prostě popisuje tu událost, která se odehrávala od určitého dobu do určité doby v minulosti. Okay? Takže po levé straně si vypsal pár základních výrazů, po pravé straně máme pár vět, na kterých budeme to imperfetto zkoušet. Okay? Takže já teďka natočím zase kameru a můžeme začít. Tak. L'imperfetto è tempo verbale indicativo. Okay? To znamená, že to je verbální čas indikativní. Není subjunktivní, ale indikativní v tomto případě. Serve ad esprimere un'azione continuata e prolungata del passato. Jak už jsem řekl, vyjadřuje nebo slouží k vyjádření aktivity nebo akce, která se odehrávala v minulosti, byla třeba i prodloužená a pokračovala v té minulosti, ale už nemá s přítomností nic společného. Takže, aby jsme vytvořili tenhle ten čas, to imperfetto, musíme udělat určité změny všem slovesům, která končí buď na are, ire nebo er, jako například parlare, continuare, nebo er na pendere, nebo ire jako dormire, partire. Okay? Takže jaké změny uděláme? Tak zase otočím tady. Máme slovesa, která končí na are, ere nebo ire. Dneska se ještě nevěnujeme nepravidelným slovesům, jenom to vezmeme všecko jednoduše. Dneska jenom toto. Pokud chceme vytvořit imperfetto, vezmeme to sloveso a musíme udělat najít toho ten kořen. To znamená, když třeba vezmu sloveso parlare, které končí na are, odeberu od něj are a nahradím ho avo, avi, ava. Avamo, avate, avano. Pokud končí na ere, jako třeba prendere, odeberu ere a dám tam se to prendevo, prendevi, prendeva. Prendevamo, prendevate, prendevano. Když třeba vezmu sloveso, které končí na ire, dám tu koncovku ire pryč, třeba jako partire, a budu mít partivo, partivi, partiva. Partivamo, partivate, partivano. Okay? Dále tady máme dvě slovesa, jako essere, avere, což jsou samozřejmě i slovesná, pomocná slovesa, která se používají. Ale pokud jsou v imperfetto, tak essere bude ero, eri, era, eravamo, eravate, erano. A pokud je to avere, tak budeme avevo, avevi, aveva, avevamo, avevate, avevano. OK? Tak. To znamená, že teď jsme v podstatě no, si zopakovali, jaká forma je nutná na vytvoření toho imperfetta. A tady mám pár vět, kde můžeme praktikovat. Tyto věty jsem vytáhl zase z časopisu Il Giornale, což je velice dobrý objektivní časopis. Takže, byla tam témata o Donaldovi Trumpovi, byla tam témata o německé politice, takže jsem ty věty jakoby vycucnul a budeme s nima praktikovat. Tak první. Valutare una multitudine di fattori relativi ad un attacco nucleare. Takže samozřejmě bojí se Rusů, takže prostě se k tomu vyjadřilo. Valutare, to znamená jako ohodnotit. Una multitudine je množství di fattori, faktorů, relativy, které jsou relativní nebo related, nebo se vztahují, ad un attacco, což je attack nucleare. Vidíte, že v podstatě jsou ty slova srozumitelná. Takže valutare una multitudine di fattori relativi ad un attacco nucleare. Tak jak bych s to udělal imperfetto? To znamená, že třeba bych řekl, že Donald Trump, nebo prostě určitá agence, nebo někdo v minulosti valutoval neboli ohodnocoval tyhle ty faktory. Tak bych řekl, for example, la agencia, la agence, jak je? La agencia
valutava, vidíte, máme tady are, dáme are pryč, protože agencie je třetí osoba jednotného čísla, tak tam musíme dávat ava. Valutava una moltitudine di fattori relativi ad un attacco nucleare. Takže ona samozřejmě zhodnocovala množství faktorů, které se vztahovaly k nukleárnímu ataku. Nebo můžeme třeba to říct jako my. Noi valutavamo una moltitudine di fattori relativi ad un attacco nucleare. Nebo dei loro valutavano una moltitudine di fattori relativi ad un attacco nucleare. Další. Sembrare invece che siano proprio USA, Stati Uniti, United States, ad avere una misteriosa bomba. Což znamená, že zdá se, že naopak, to jsou Spojené státy, které mají nějakou mystickou zbraň, mystickou bombu. Sembrare. Takže zdálo se, jako v té minulosti, když se to všechno odehrávalo, tak se zdálo po dlouhou dobu. Sembrava, takže sembrare, odebereme are a dáme třetí osobu. Sembrava. Allora, sembrava invece che siano proprio USA ad avere una misteriosa bomba. Takže zdálo se víceméně, že to byly United States, nebo Amerika, která měla tuto misteriózní bombu. Okay? Další máme větu. Considerare che il presidente sembra non avere una profonda conoscenza degli argomenti militari. Considerare, to znamená considerovat, neboli uvažovat, nebo, že prezident, che il presidente, sembra znamená zdá se, non avere, nemá, una profonda, jako hluboký, una profonda, jako profondita, profonda, hluboký, nebo hlubokou znalost, conoscenza, znalost čeho, deli, což je předložka deli, argumenti militari, což se dá dobře pochopit, argumenty, militární argumenty. Takže třeba nějaký politik, nebo třeba nějaká další osoba, una persona, considerava, zase considerare, odebereme are, una persona, considerava, che il presidente sembrava, můžeme také nabrat sembrare, protože sembrare je zdát se, můžeme také dodat toho perfetto, sembrava, non avere una profonda conoscenza degli argomenti militari. Okay? Takže to můžeme použít tíhle. Další. Assistere, to je první slovo, které končí na ere. Když to končí na ere, jako je tady, tak musíme nahradit evo, evi, eva, evamo, evate, evano. Takže assistere, creare, formare la dichiarazione. Takže asistovat, tu vytvořit, creare, nebo vyformovat, formare, la dichiarazione, declaration, la dichiarazione. Takže můžu říct, že asistoval jsem vytvořit nebo sformulovat deklaraci. Je? Když to řeknu na sebe, asistevo, creare, formare, la dichiarazione. Nebo například ona. Assisteva creare, formare la dichiarazione. Nebo my. Jo? V té době, v té minulosti, celou tu dobu, noi assistevamo creare, formare la dichiarazione. Můžeme dát úplně všechny tři ty slovesa infinitivu do toho imperfetto. Assistevamo, creavamo, formavamo. Je? Ale tady stačí to dát ten první. Ale pro praxi to může být takhle. Nebo voi. Voi, končí to na ere, evate, don, assistevate, creare, formare la dichiarazione. Další. Riferirsi ad un nuovo tipo di arma. Riferirsi, to je referovat se. Toto je zvratné sloveso, je? Že hned to vysvětlím, co s tím děláme. Ad un nuovo, což je nový, to jsou všechno předložky, to je člen. Tipo, to je typ di arma. Riferirsi, to znamená, že referuju se, nebo víceméně, jak se řekne, narážím, nebo riferirsi, to znamená, že referuju se,
k této nové zbrani. Dokončí na ire. Jestliže to vezmu takhle. Takže jestliže napíšu toto sloveso referire, třeba napíšu sem referire, protože končí na si, tak musím napsat mi ri fe rivo. Mi riferivo, je? Mi riferivo. Tohle to je ta koncovka, protože to končí na ire, mi riferivo. Okay? Mi riferivo ad un nuovo tipo di arma. Kdyby to bylo on se referoval, tak by to třeba on nebo ona, nebo Maria, nebo prostě prezidente, si riferiva, would be si riferiva. Si riferiva ad un nuovo tipo di arma. Je? Vyjadřoval se po celou dobu té diskuze, která se odehrávala, se vyjadřoval k novému typu zbraní. Si riferiva ad un nuovo tipo di arma. A nebo modificare le preferenze prima di acconsentire o di negare il consenso. Já jsem tady zapomněl napsat, no, pardon, preference. Okay? Takže modificare je modifikovat. Le preferenze prima di acconsentire o di negare. Acconsentire znamená odsouhlasit, negare znamená ne, zamítnout. Il consenso je souhlas, to může být taky nějaká dohoda, ale hlavně souhlas. Takže můžeme říct, že prezident modifikoval celou tu dobu na té schůzi. Il presidente modificava, zase končí na are, takže nahradíme toto are s tím ava, modifikava le preference prima di acconsentire, předtím než odsouhlasit, předtím než odsouhlasit nebo vynegovat nebo zamítnout ten souhlas, il consenso. So, modificava le preference. Nebo my modificavamo le preference. Nebo loro modificavano le preference prima di acconsentire o di negare il consenso. Okay? Takže takovým způsobem se dá praktikovat prostě všecko, každý čas. Vyberte si pár vět z něčeho a prostě hlavně prostě praktikovat ten targetovaný nebo ten cílený gramatický výraz, jako třeba toto imperfetto. Že? No, takže ještě na závěr. Tato slovesa, která se mění, tak co končí na are, nebo na ere, nebo ire, přibírají tuto koncovku. Essere and ave mají tenhle ten výraz. A ještě jednou, to imperfetto popisuje akci, která se odehrávala v minulosti několikrát, nebo prodlouženě, a nemá už se skutečností, nebo s přítomností žádnou konekci, nebo žádný spojení. Okay? Tak to je všechno pro dnešek. Buona notte, amici!